Představte si opuštěný ostrov uprostřed oceánu. Vy se na něm záhadně objevíte a co teď? Telefon? Nemáte. Internet? Jste blázni. Jídlo? Dochází. Možná je čas se smířit s tím, že se odtud jen tak nedostaneme a musíme začít makat. Dámy a pánové, je to opravdu tak, jsme na opuštěném ostrově uprostřed oceánu. Máme ale souseda, podívejte na to. A tamhle taky. Tak jsme na soustavě opuštěných ostrovů. No a já samozřejmě musím přežít, takže začneme tím, že se tady nakácíme nějaký stromy. Naštěstí už tady svůj nějaký základní domeček na stromě mám postavený, ale jak tak na to koukám, tak tady máme absolutně šanci přežít, takže bychom měli začít makat. Tutoria už mi to říká, můj ostrov je prostě moc malý na to, abych tady mohl žít. Takže začneme tím, že ho začneme pomalinku rozšiřovat, jo, jen tak jako z lehoučka. Opravdu jenom abychom jako si tady postavili aspoň něco a... Oh, tady, ježišmarja, se topí ženská, kolem ní plave žralok. Ne, musíme ji zachránit. Musíme udělat všechno pro to, abychom ji zachránili. Akorát, já se trošku bojím, že nemáme vor, takže počkej, postavíme teda přístav. Jo, třeba ho postavíme, no počkej, tady ho můžu postavit. No, máme přístav a teď počkej, jasně, teď musíme postavit raft. Počkej, za 20 dřeva. Já nevím, jestli tohle je úplně jako správný plavítko na to se vydat za žralokem, ale já prostě musím zachránit. Já nechci být na tom ostrově sám. Jestli je to ženská, tak ještě mi rozumíte. Tak počkej, musím ho nějak zabít. Hej, pocem. Já počkej, víte co, já jebe. Pojď naskoč baby a jedem. Naskoč baby, já nebudu fajtit žraloka, sice by se nám to hodilo, asi by z ní bylo do sídla, ale ne. Mama, co jde za mnou? A to z nějakého důvodu Titanic, ale radši zdrháme. A naším cílem je samozřejmě vylepšit ostrov, vylepšit raft, začít obchodovat, sehnat více těchto těch našich. Jo, hele, počkej, ona už vystoupila. O, to se zvohákla, jo, tady na ostrov, tak víš co, jsme na ostrově sami, takže je jasný, že se musí oblíknout, ale jasně, ona teď prostě pro nás bude makat, takže nám tady začne těžit to dřevo. Tak každopádně začneme zase opět trošku rozšiřovat náš ostrov, protože potřebujeme. O, velký strom, ten se bude hodit. Hej, to je můj strom, Alano. No dobře, tak já ti to nechám. No a je čas postavit domeček pro naše osadníky, respektive jednu osadničku, jako mohla být ke mně nahoru, ale víte co, to prostě musí dát najevo tu dominanci. Já jsem tady šéf, takže jako to prostě tady bude mít, ale jako tjo, a má jako nádherný výhled na moře. Podívejte na to. Tak počkej, taky tady řekneme, že tady může spát, až bude unavená, tak si tam dobře může jít schrupnout. No podívejte, jak je šťastná, má další domek a pozor. O ne, my tam našeho chlapa, počkej, tak to se budeme hádat o tu ženskou, ale tak co se dá dělat, musíme ho využít na to, aby tady pro nás makal, tak jdem. No, abych se taky měl vylepšit ten svůj vor, tohle je naše špatné plavidlo. No, jak to vůbec plave, teď jako musím kopat nohama, nebo? Počkej, to se zdrháme, já pod nevím, jak mám porazit žraloka, nekouzí mě do toho voru. Jak je mi třištěný chudák, neboj, se zachráním. Tak kamarády, ty pro mě taky půjdeš makat. Jo jasně, a prostě taky bych pro ně měl postavit barák, že? Ježiš, vy jste vymyšlený, všichni by jenom chtěli barák. Jsme si to jako truhlu, máme jeden peníz. To nevím, k čemu je, ale dobře, to snad využijem. Tak, postavím mu taky barák, ať je šťastný. Jo, a teď bychom měli postavit. Jo, jasně, farmu, no jasně, já potřebuju nějaký jídlo, ne? Tak jako tady zasadíme něco. No a počkej, budeme tam muset přiřadit, tak počkej, Alana, ta má i special perk na to, takže počkej, tu tam pošlem, tak a prosím tě. Huh? Si úplně se chyrou, to můžeš dělat, ale doporučovala bych motiku, ale chápu, že ji nemáš. Počkej, a co je tohle? Co se na mě plave? Oh, no počkej, oni piráti! No tak to chápu, že se jim to hodí tady připlavat, ale hej, vypadně. Já se nechci piráty. Co si mám dělat? Akcept, no tak pojďte, ale počkej, teď se musím kvůli vám jako postarat. Ježišmarja, tak pojď, já tě ukážu. Já jsem ho fakt sejmul. To jsem neček, ok, ale to je brutální. A co vy tady jako fňukáte? Že se laskavě uklidím, když jsi bezpečí. Tak, ale jo, už pro mě makaj, všichni tady těží poctivě dřevo. Tak jo, a my budeme potřebovat, počkej, já si tady postavím víc pozemku. Co je, no, pozemku nikdy není. O, teď jsme našli, co to je? To jsou náboje tady do toho, nice. Tak, ale rozšířili jsme ostrov, no a teď teda tady můžeme postavit někde tu turetku. Tak, budete mě hlídat před pirátama, ano, ještě tam někoho určitě musím poslat. Tak, kdo na to bude dobrý? Tak, tam pošlem třeba tohle, to je asi jedno. Tak, a pěkně mě to tady hlídej. No jo, už to tam hlídá. Tak, možná bychom mohli začít vylepšovat i tady naše věci. Třeba náš baráček, ten musíme vylepšit, aby se mohli vylepšovat i ostatní. Jako, já už tady mám i koberec, torčku, postel a oni spí pořád ve stanu na trávě. No, tak víte co, prostě šéf je pořád šéf. Tak a teď můžu už upgradeovat loď? No. O ne, jo, já musím upgradeovat nejdřív ty doky, jasně, chápu. Op, tak to je velice fancy dok. A počkej, teď už můžeme upgradeovat raft.
Yes. Máme plachetku. Tam je nějaká bouřka. A tamhle je furt ten Titanic. Hned co mám dělat s Titanicem, jestli mám jako jet a zachránit z něj jako další lidi. Jo, pozor, a my budeme muset postavit táborák, že jo? Na to, aby se tam mohlo dělat jídlo, tak počkat. Jako zatím postavíme třeba tamhle. Yes, to je vončo. To je vončo a přidáme sem někoho, kdo bude ochotný nám tady vařit. No tak možná ženskou, že? Možná ženská, ta bude mít lepší touch na to, aby nám tady něco uvařila. Jo, a ještě potřebujeme stoly na to, aby jsme tady jako mohli jíst, jo. Dobře, tak ale na to nemáme moc místa, teda abych byl upřímnej, hej. Jako od města sem nevejde. Třeba jen víc místa. Vidíte, je strašně drahý už ten pozemek tady. Uf, no, konečně se nám to sem vejde. Tak, my tady přidělíme všechny, kdo tady můžou jíst. Jo, hele, a už se jdou ládovat. No tak jo, hele, Natália nám tady vaří, David se tady fláká. Počkej, co ten Titanic, víte co? Jedem se tam podívat. Jedem se tam podívat, necháme zatím farmit naše vesničany a já jedu k Titaniku. Ten rav by nám určitě neuškodil větší a rychlejší, ale jo, na to, že tam vysadil lidi. Je tam žralok, ale jo, tak ono tam reálně si asi můžete nabrat ty vesničany. Je teda nesežené ten žralok. Pánové, no tak pojďte, ještě víte, co vás čeká, jenom život v práci na ostrově, ale to nevadí. A vyjdete se tam dva? Kámo, promiň, to je jak v Titaniku, vole, místo pro pět lidí, ale prostě budou tam jenom dva. Promiň, protože u větší loď, kámo. Já vím, jedu loď a vrátím se, jestli tady ještě budeš. No, ale ten vyskočil, tak a máme ho tady novýho. Tak pěkně farmy, jak jsme na tom? Jídlo relativně máme, sničení vypadají spokojený. Jo, musíme tady přiřadit, aby tady mohli jíst všichni, tak. Ale jako moc jim nechce makat, co ta Natálie, tak jako vaříš, nevaříš, nebo nemáš z čeho? Tady David, ty taky jako nemáš co dělat? Vypříjím, můžeme přiřadit někoho sem. Select. Jo, on bude chytat ryby, jasně, tak to je asi víc jídla, nice. No jinak musíme přiložit lukou dílu. Wow, tak z toho stromu je extrémně moc dřeva. No hele, upgradeujeme si barák, máme dřeva celkem dost. Zároveň bych upgradeoval zase tohle. Tak, to už je hodně fancy. Ačkej, co je tohle? Jo, jasně, to je loď, která jede obchodovat. Nice, ale počkej, mě zajímá hlavně tohle. Já bych chtěl vylepšit svoji loďku. Ano, to je ono. A počkej, tyhle, jako ten další upgrade už je drahý. To už je dost drahý. Ale počkej, já jdu schánět lidi. Jo, dobrý, už to jede celkem rychle. No ale, a Titanic ztroskotal a podle mě se tam objeví spousta nových lidí. Yes, už mi to hra i říká. Protože mi to teda ty ostatní radši nevyberou. Jo, ale aspoň, jo, jsou tady tři. Tak co, už se vejde víc lidí sem na moji loďku? Pojď, aspoň dva. Jo, dva. Počkej, a co víc? Hej, nechcete ke mně? Ne, nechcete. Tak sorry, jsme plní s bohem. Ale super, tak máme aspoň další dva. Ale podívejte na to, ale už náš ostrov jako se lehce tak jako připravuje na to, že tady jsou dva noví lidi. Takže hele, hned ty přiřadíme ke stolu, ať tady můžou krásně papat. Tak doufám, že teď budou těžit fakt hodně dřeva, protože potřebujem. Zároveň si to tady, počkej, kolik jste upgrade? 6000. Nice. Tak ukáž, jak vypadá můj byteček. Ty mám rubikovou kostku. Daleko hled košík. Co je tohle? Nějaký baťoch. Střešní okno. A mě tady chudáci furt spí ve stanech. Počkej, nemůžu jim to nějak vylepšit? Jo, tohle je lepší, když teda jako pořád ne úplně ideální. Jím, ale nechci stavit druhou kantýnu. Můžu jim postavit laskavě něco jiného než kantýnu. Přece, to já zatím, já bych je postavit barák. No počkej, a počkej, potřebuji přístav lepší. 1500, yes. Tohle už je hodně fancy. A počkej, lepší loď, level 4, 10 tisíc. Ok, ale to je hodně sedátek, nice. Tak počkej, teď si počkáme na Titanic a jedem pro další tři. Čiže jsme mohli upgradeovat ten farmland, jako ať víte co. Ať máme víc toho jídla, nebo respektive jako postavit novej, ale jako my tady zatím můžeme stavit plní kantýnu. A jako na co mám stavit kantýnu? Hele, Titanic se potápí, to je naše šance. Jo, a už pořádně padlujem rychle. Tak co, je tu někdo? Jo, yes, je jich tady hodně. Tak pojďte, blondýny mají přednost. Tak a kolik se jich sem vejde? Tak tři? Takže on na mě útočí, hej, nech mě bejt. Tak, máme plnou loď, nice. Tak, pojďte, vítejte doma. Tak, určitě budeme potřebovat mnohem víc pozemků, protože jako potřebujeme dřevo, který oni budou mít jako k dispozici farmy. What? Fontánka, k čemu je fontánka? Jo, počkej, spavnuje zlato, nebo? Nice, to beru. Jo, a blíží se noc a oni po mně chtějí bonfire, což chápu, jasně, chceme být v bezpečí, takže to vám postavím. Tak, jakože v noci, jo, ale dostali jsme denní odměnu, nice. Jo, pozor, tady má někdo už level 5, dobře. Jo, pozor, já je můžu i vylepšit. OK, to počkej, taky dáme tady sílu, nice. Jo a chápu, a konečně můžeme stavit všechno, co tady máme, takže počkej. Já začnu tím, abyste chudáci jako měli kde spát, tak vám tady postavíme nějaký ubytování. Jako blbý je, že zatím to vypadá, že je to prostě jeden barák pro jednoho, kam teda nevím, jak se tam nadspou, ale to můžou spát venku, nebo se mnou nahoře. Tak hele, já ještě, když to stojí jenom stovku, tak jim vylepším ty baráky. A zároveň je tam musíme přiřadit, že aby tam mohli být ubytovány. No, podívejte, hele, baráčky máme. Sice asi ne
pro všechny, nevím, co všichni ostatní budou dělat, ale podívejte, jak jsou šťastný. Jak jsou úplně spokojený, ne, že mají kde bydlet. Já bych jim to rád ještě vylepšil, ale ne, 5 kilo, to je drahý, to je drahý. Takhle vám to stačí. Tady postupně vylepšuju ty kuchyně a všechno, protože hele, bonfire třeba vylepšit můžem taky, ten je levňoučkej. Jo, hele, a už jdu spát, už je noc a on, chudáci tady spí vedle bonfireu. A ještě kopou v noci ze spaní a Natalie si ani neumí lehnout do svého baráku. Kasper spí pod stolem, chudák. Já jim budu se postavit víc domečku. Vychází nám sluníčko, přes noc jsem tady makal, takže jsem přidělal nový farmy, koupil jsem nový pozemky, tady máme spousta místa na nový baráky. Přišel jsem na to, že tady můžete otvírat ty vajíčky, které jsem pozbíral a získal jsem z nich nějaký dřevo a peníze. Ještě teda nevím, k čemu jsou, ale to snad zjistíme. No a jdeme konečně víc jako stavit, protože já myslím, že tady ty baráky ty můžu úplně v klidu postavit, protože jsou fakt levný. Jo, počkej, slyším nějakou vrt, co to je? Počkej, what? Co mi to zamletí? Přede mě říct, už mi ta helikoptera přinesla bouřkový mrak. Počkej, ona mě něco přinesla. Počkej, a prší? To je ale dobrý, ne? To mě podoste všechno. A počkej, co je tohle? Hej, to je airdrop. Claim? Jo, pozor, on. Děkuji, děkuji velice, to se klidně stavte. To možná já nevím, jestli každý ráno to přiletí, nebo. No hele, takže baráky nový máme. Tam prostě naházíme další, jako ty osadníky, ať tam je s kým jdu bydlet. Naberem další lidi. Tady je teda nějak rušno, takže počkej, já vás poberu a zdrháme. No a přistupte blíže. Tak, já teda ty doufám, že vás všechny zvládnem ukrmit, protože tady mi to ukazuje, že potřebujeme maso. A já upřímně nemám tušení, jak seženem maso, ale počkej, vylepšíme kuchyň. Tak, to rozhodně bychom měli. To je na max, podívejte, tam se tam už se to snad vaří. No ale počkat, je tam někdo? Jo, Natálie tam je, dobře. No ale možná bychom měli postavit tady, počkej, pastva. Ježíš, tak to je ale obrovská. Jak mám postavit pastvu? Počkej, hele, tady ji postavíme, yes. Yes, tak, ano. A bude nám generovat maso? Počkej, tady musíme dát někoho, že jo, asi hádám. To dáme tady posna, tak. Už máme sekerou tam, dobře, sekery, ovečky, to nejde moc dohromady, ale vyupgradím ti to a snad to teda bude generovat maso. Protože jako jinak tady podle mě nemáme postavit nic, co by tak nějak jako generovalo maso, mám pocit. Takže uvidíme, ale já doufám, že jo. Zároveň máme plnou kantýnu, to znamená, že budeme muset postavit novo, ale mně se to sem vůbec nevejde ty věci. Ještě podívejte, jak ty pozemky jsou brutálně drahý. No, nevejde ze mě to zem. Tak, dobrý, počkej, blíží se bouře, co to znamená? To je dobře, ne, že mě to tady zaleje. Tyve, no, tak kantýnu už máme taky skoro narvanou. Teď mě tady prší a to jako všichni se smějou, tak já doufám, že to je dobře. A zároveň máme našetřený prachy, takže počkej, upgrade baráčku klidně můžem. Ukáž, jak jsem na tom. Ten už je furt asi stejný. No počkej, přístav upgrade 3000, ty brďo. OK, slyším, jak celý ostrov tady úplně taky jako pofiderní, ale přístav máme úplně jako poš. Počkej, hele, jdeme upgradeit tady baráčky, teda jako já nemám tady palác na stromě, až mě ho znať nejzbývé stany, chudáci. Hele, tohle už je lepší, už typa taková osada. Počkej, a co loď? Co loď? Kolik je, kolik stojí? Upgrade 25, no tak na to nemáme, to jsme to spisocky. No, ale možná je čas jim ještě trošku vyupgradeit baráky, jo, ale takovýhle fakt psí bouda. Pane, no. Pak přijím tulek tady. Já jako máme tu docela rušno, no, jako mám pocit, že jako bychom potřebovali víc pozemku, ale tady jako, podívejte, 8001. To je a my máme strašně málo stromů, no, já chápu, že to dřevo moc jako netěží už. No, víte co, já jsem na nás pyšnej, máme jako top fancy přístav, psí útulek, barák na stromě, farmu, ovečky, všechno důležitý. A tady můžeme ještě vylepšit centry, tak, ještě 3000, to nemám. No a dejte mi vědět, jste pokračování. Strašně mi to připomíná takový zjednodušený robloxácký raft, ale jako baví mě to, je to super vymyšlený. Zajímalo by mě, kam až se můžeme dostat, takže pokud se pokračování, tak rozhodně lajkujte. Já něco fokusuju na farmy a samozřejmě není problém pokračovat. Děkuji vám za zhlédnutí a mějte se krásně. Čau, čau!